V dnešních Tech News se mrkneme na novou virtuální realitu o Deplu, zjistíme, proč měli loni podvodníci na internetu fakt špatný rok, vydáme se do vesmíru s jaderným motorem a na závěr nás čeká robot, který možná časem vyhladí celé lidstvo. Jej! Ahoj, já jsem Kuba, vítám vás u zbrusu nového pořadu na kanále Super ITAK, který se jmenuje Tech News. Každý týden vám v něm budu představovat novinky ze světa internetu, technologií, elektroniky a vůbec všeho zajímavého, co se v téhle oblasti šustne. Tak pojďme na to. No a začínáme s právou, které si všimla asi většina z vás. Technologický gigant Microsoft postihnul minulou středu celosvětový výpadek, který se týkal služeb jako jsou Teamsy, Outlook a nebo třeba Xbox Live. Zatím není úplně známo, z jakého důvodu se tenhle výpadek odehrál. Týkal se převážně uživatelů v Indii, Japonsku, ale také ve Velké Británii, Austrálii a problémy byly hlášeny i z České republiky. Tenhle výpadek docela zkomplikoval práci mnoha firem, obzvláště těch nadnárodních. Spousta zaměstnanců nemohla pracovat, Což si myslím, že se třeba v některým z nich při středě mohlo docela hodit. A napadlo mě, že by tohle nebyl vůbec špatný způsob, jak zvýšit mezi lidmi popularitu takhle velké společnosti, jako je Microsoft. Já doporučuji příště tyhle výpadky hlásit dopředu, lidi by si mohli třeba naplánovat dovolenou nebo tak, že by nám takhle třeba Google nebo právě Microsoft sem tam dopřáli takový vlastně státní svátek, kdy se prostě nerobí, ale jako ne nějak často, třeba jednou za týden nebo tak. Podle nejnovějších odhalení z agentury Bloomberg chystá Apple na jaře představit svou dlouho očekávanou náhlavní soupravu pro virtuální a smíšenou realitu. Měl by jí pohánět nejnovější chip M2, údajně bude mít podobné rozhraní jako iPhony nebo iPady a taky by mělo být možné ji používat jako externí displej pro připojený Mac. Samozřejmostí bude možnost používat hlasové příkazy přes Siri a celé by to mělo běžet na nejnovějším operačním systému XROS. Jak bude celý headset vypadat, tak to bohužel nevíme. Prý by měl být hliníkový a design by se měl blížit sluchátkům AirPods Max. K dispozici by měly být funkce sledování zdravotního stavu, dále údajně kladený velký důraz na možnost přehrávání videa ve virtuální realitě a taky bude možné uskutečňovat skrze tohle zařízení hovory přes FaceTime a to jak skupinově, tak taky jeden na jednoho. Všechno tohle jsou ale spekulace a to včetně ceny, která by se měla pohybovat okolo 3000 dolarů, což je v přepočtu na české koruny fakt ranec. Já bych byl vůči těmhle odhadům docela skeptický. Přeci jen o virtuální realitě od Apple už se spekuluje několik let a pořád nejsou žádné oficiální zprávy. Každopádně by tím mohl Apple ještě více uzavřít uživatele do svého ekosystému a zavřít ho rovnou do svého virtuálního světa, kde by vládl jediný šerif a to Tim Cook. Nádherná představa, že jo? V další zprávě se přesuneme zase zpátky domů do Česka, kde si v poslední době lidé z televize Prima tak nějak všimli, že se u nás docela rozmohly streamovací služby a že po Netflixu je druhou nejpopulárnější v Česku Vojo od konkurenční televize Nova. No a tak se na Primě rozhodli, že si z tohle koláče chtějí taky kus uloupnout a v minulém týdnu představili novou českou streamovací platformu Prima+. Plus. Jak originální. Očekávejte od ní veškerý obsah, který znáte z Primy, takže v první řadě hromady seriálů, které jsou reálně všechny úplně stejné, pár filmů a taky prý nový obsah, do kterého chce Prima v následujících dvou letech zainvestovat až jednu miliardu korun. Co mě ale zaujalo, je, jak se říká hlavně tady u nás na Severní Moravě, subscription model, neboli kolik za to Prima bude chtít. Základní verze by měla být zdarma a měla by nabídnout pořady v SD kvalitě a s reklamama. Druhá verze pak bude stát 99 Kč měsíčně, kvalita se zvýší na HD, přibudou zahraniční filmy a seriály a pozor, sníží se množství reklam na polovinu. No a za 149 kaček reklamy úplně zmizí. To mi přijde naprosto geniální, ale ještě bych to o trochu posunul a dal bych před každou reklamou možnost ji přeskočit a stálo by to třeba jednu až tři koruny v závislosti na tom, jak by byla daná reklama zajímavá. Třeba reklamu na prací prášek byste přeskočili za korunu, ale na nějaké drahé auto za tři, aby vás to motivovalo se na ní podívat. Já si myslím, že by se to lidem líbilo. To, že krásce nemá, to ví každý. Ovšem ono už se to nevyplácí ani hackerům, kteří doteď spoléhali na výdělek pomocí ransomwareu. V dlouhodobé statistice se totiž jasně ukazuje, že příjmy právě z tohohle typu zločinů v loňském roce výrazně klesly. Pro vysvětlení, ransomware funguje tak, že vám hekři ukradnou citlivá data z vaší firmy, anebo ještě častěji vám je zašifrují tak, že se k ním nemůžete dostat. No a pak po vás požadují výkupné za to, aby vám data zpětně odšifrovali. V roce 2022 si dle odhadů blockchainové forenzní společnosti Chainalysis vydělali podvodníci těmihle útoky jen asi 457 milionů dolarů což je dramatický pokles oproti předchozím letům, kde se částky pohybovaly okolo 760 milionů dolarů. Navíc se taky ukazuje, že průměrná doba, po kterou mohou hekři používat jeden vyděračský software, se také výrazně snižuje. V dnešní době se pohybuje pouze kolem 70 dní, než společnosti bojující právě s těmihle hrozbami dokážou škodlivý kód rozlousknout. Takže až budete příště vydírat sousedku s tím, že už ji po 84. neopravíte její tiskárnu, dokud vám konečně nezaplatí, tak Bacha už to nevynáší jako dřív. Americká agentura NASA plánuje začít testovat jaderné motory pro pilotované lety na Mars. O tomhle skvělém nápadu už se spekulovalo od 50. let 20. století, ale kvůli rozpočtovým škrtům se od toho upustilo. Teď se ale NASA spojila s agenturou Ministerstva obrany pro pokročilé výzkumné projekty, známé také jako DARPA, a chce vyvinout a už v roce 2027 demonstrovat novou technologii jaderných motorů, díky kterým by mohly rakety cestovat ve vesmíru výrazně vyšší rychlostí než do posud, což by bylo například pro lety na Mars velmi výhodné. Přeci jen čím rychleji tam, tím dřív zpátky, člověk si nemusí brát tolik volna, znáte to. V rámci programu Demonstration Racket for Agile Cislunar Operations, zkráceně DRACO, převezme z ředitelství NASA vedení technického vývoje motoru, který bude integrován s experimentální kosmickou lodí od agentury DARPA. No, uvidíme, jak to celé dopadne, přeci jen s jadernou energií máme jen samé dobré zkušenosti, jako třeba, já nevím, Černobyl... Na začátku jsem mluvil o Microsoftu a teď se k němu ještě na chvíli vrátím, jelikož tento technologický gigant na dobro ukončuje prodej operačního systému Windows 10. Oficiálně si jej budete moci pořídit jen do konce ledna a pak už jeho prodej definitivně skončí. Microsoft chce přesvědčit uživatele k využívání Windows 11 a tak se rozhodl k tomuhle zásadnímu kroku. Windows 10 je na trhu od roku 2015 a jeho podporu prostřednictvím nejrůznějších aktualizací slibuje Microsoft až do října 2025, kdy tenhle docela populární operační systém zanikne úplně. Pokud ještě nemáte systém aktualizovaný na jedenáctky, tak to vřele doporučuji. Za mě je tenhle systém velmi dobrý a stojí za to na něj přejít. No ale jestli patříte mezi ty, kteří ještě používají třeba XP a i takový jsou mezi námi, tak můžete tuhle zprávu s klidným srdcem ignorovat. Americké ministerstvo spravedlnosti podalo v minulém týdnu federální žalobu na společnost Google za zneužití dominantního postavení na trhu s online reklamou. Už v říjnu 2020 to stejné ministerstvo zažalovalo Google za porušení antimonopolních zákonů a požádalo společnost, aby obnovila konkurenci na trzích vyhledávání a reklamy ve vyhledávání. To se ale jaksi nestalo. Vláda USA tvrdí, že společnost Google využila akvizice jiných společností na reklamním trhu k odstranění konkurentů a přinutila inzerenty a vydavatele používat její služby. Google má nyní kontrolu nad technologiemi, které používá většina velkých webových vydavatelů k prodeji reklamního prostoru a dále taky nad nástroji, které inzerenti používají k nákupu reklamního prostoru. Není to poprvé, co byl Google obviněn ze zneužití svého dominantního postavení na trhu online reklamy. Před čtyřmi lety dostal pokutu 4,3 miliardy eur za to, že využil svou kontrolu nad operačním systémem Android ke zvýšení dominance svého vyhledávače na trhu s mobilní reklamou. Dále pak dostal pokutu 2,7 miliardy dolarů za zneužití svého dominantního postavení na trhu k úpravě výsledků vyhledávání. 1,7 miliardy dolarů za protisoutěžní praktiky v online reklamě a v roce 2019 pak dalších 220 milionů eur za zvýhodňování svých služeb v neprospěch konkurentů. Já mám v souvislosti s těmihle pokutami a soudními spory možná trochu kontroverzní názor. My to prostě v tržní ekonomice přijde v pohodě. Google se za ty roky vypracoval na technologický gigant, na tom není nic špatného a to, že toho využíváme osobně nepřijde nijak nespravedlivé. Kdyby se třeba můj kanál stal největším na YouTube, tak bych toho taky začal zneužívat a koupil bych si všechny ostatní kanály a všude by jel ve smyčce Baby Shark a no, klikněte na tlačítko odebírat a uvidíte sami. No a na závěr pro vás nemám veselé zvířátko, ale jednoho šikovného robota, který vypadá, jako by utekl z nějakého sci-fi filmu. Jeho autorem není nikdo jiný než známá americká technologická firma Boston Dynamics, která se specializuje právě na vývoj robotů. Možná znáte jejich robotického psa Spota, ale v minulém týdnu se stal hvězdou internetu jejich humanoid Atlas, který na tomhle demonstrativním videu v pohodě donesl tašku s nářadím svému kolegovi na stavbu a ještě k tomu opravdu stylovým způsobem. Je neuvěřitelné, jaké technologie musí tohle robota pohánět a jsem fakt zvědavý, kam dál se budou posunovat. Ovšem, nevím jak vás, tak ve mně to vyvolává taky docela obavy, aby se jednou nějaký takový plechový borec, jako je tenhle, nerozhodl ovládnout lidstvo. Teda ne, že bychom si to úplně nezasloužili, že jo? Tak to byli Tech News, pokud se vám líbily, tak palec nahoru mi udělá velkou radost a stejně tak odběr kanálu Superajťák. Další díl je tady už za týden, tak se do té doby mějte báječně.